Dobré odpoledne. S Janou Šperlovou se mnozí z vás již celkem dobře znáte, protože vaše webináře, Jani, se těší velmi hezké sledovanosti. My jsme za to rádi a vítám vás u dalšího natáčení, respektive vysílání na YouTube. Dobrý den. Dobrý den. Dneska se nepodíváme na aplikaci, která by přímo zajišťovala pracovní listy nebo kvízy, ale čeká nás výukový plán, který je vhodný pro využití řediteli nebo i pedagogy, případně sdílení napříč celou školou. Mě to zaujalo, je to zase trošku něco jiného a abych nebyla tak úplně tajemná, to rozhraní webové se jmenuje Common Curriculum. Je to i v angličtině, to už mohu avizovat a předpokládám, že je dostupné zdarma. Je zdarma, jsou tam samozřejmě nějaké rozšířené funkce, které ale nejsou, myslím si, důležité, které jsou potom placené. Ale ten základ, nejdůležitější, je zdarma. Podíváme se na to, pojďme sdílet obrazovku, možná ještě doplním, jak jsme se společně připravovali. Rozhodně to rozhraní není vhodné k využívání teď během online výuky, případně během takzvané hybridní výuky, ale i pro ten příští rok pro výuku prezenční a klasickou. Je to... Ano. Tak, já tady budu sdílet obrazovku a začnu... Hlavními výhodami ještě možná. Kdy to používáte, ano. Jak to používáte, respektive platformu Common Curriculum? Já to používám pro sebe, protože mě to pomáhá si udržet jasnou linii toho, jak ta hodina má vypadat, jak, že tam chci dát nějakou, vlastně nedovolí mi to na něco zapomenout. Můžu to mít taky někde spuštěné, nebo si to můžu vytisknout a vím, že mám tam nějakou úvodní aktivitu, to všechno ukážu. Nezapomenu na nic, což se mi stávalo, když jsem se snažila ty přípravy si dělat buď na papír, nebo v nějaké tabulce. A co je nejdůležitější, že vlastně já to můžu jenom linkem sdílet s rodiči, s žáky, s učiteli a oni si to rozkliknou a vidí celý můj týdenní plán, tak jak je, a vlastně nemusím to nikde nic vysvětlovat a včetně veškerých dokumentů. Tak. Děkuji ještě za ten doplněný úvod. Já vás trošku zdržuji od toho sdílení, ale teď už opravdu můžeme jít na to. Pojďte nám ukázat svůj týdenní nebo i další plán. Děkuji. Já k tomu svému přejdu určitě za chviličku, protože nebudu tvořit úplně celý nový týdenní plán. Jenom ukážu základní vlastně obrazovku, která vás přivítá. Vlastně můžete si ten program vyhledat samozřejmě v Google nebo v nějakém vyhledávači. A ono vás to hodí sem na takovou tu stránku, přihlásíte se, já už ta přihlášená jsem. To přihlášení probíhá úplně zase jako u všech ostatních portálů, zadáte tam nějaké údaje. Tady to je nějaký můj plán, ale já si chci vytvořit nový, takže si dám vytvořit nový vlastně plán a mám tady dvě možnosti, buď si můžu skopírovat, což já teď dělat nebudu, anebo vytvořit úplně nový plán. Tak, tady mě to opravdu všechno krásně vede. Já si můžu tady je přednastavený název My Awesome Plan Book, ale já si ho můžu přejmenovat, jak chci. Tady si můžu vybrat, tady už můžu klidně plánovat dopředu. Já mám samozřejmě zaškrtlý tento rok. Tak, vytvářím. Jsou tady dvě možnosti. Tady to je vlastně... Elementary teacher, to znamená primary school, primární pedagogika, první stupeň, anebo ten druhý stupeň, který samozřejmě ty předměty tam vypadají trošičku jinak. Tak já si teda dám next a přidám si třídu. Předpokládám, nebo teď bych vytvořila, že mám jednu třídu a pokud mám jednu třídu, kterou učím několik předmětů, tak nevytvářím třídy, ale vytvářím předměty. Pokud učím na nižším stupni, například první, tak já si můžu vytvořit předmět pro čtení, vytvořím druhý, psaní, potom tam máme nějakou matematiku, dřív se to bralo prvouka, dneska člověk a svět, každá škola to má jiný. Tak těch názvů je samozřejmě mnoho. Výtvarná výchova, já si dovolím použít zkratku, abych to nemusela nějak rozepisovat. Tělesná výchova, tak nějak si pamatuju, co tam pracovní činnost.
ta barva se mi tam nastavuje automaticky, ale já si ji můžu tady jakkoliv měnit, pokud se mi nelíbí. Zadám si tam třeba ještě angličtinu a to nejdůležitější, co mají děti nejradši, a to je oběd. Takže mám vytvořenou přednastavený předměty, ze kterých budu vycházet. Já se omlouvám, já teď zase přehodím tu kamerku, ono mi to zase možná nevyskočí. Super. Tak, zmáčknu next, další. A objeví se mi tam vlastně takovýto plán. A já si tady vyberu, můžu přesunout, když mám oběd tady po čtvrté hodině, tak si ten oběd rovnou přesunu pokaždé po té čtvrté hodině a ten tam budu mít na pořád, ten já si tam nechám zapnutý. A teď už operuji s těmi předměty, které tam mám. Takže když mám v pondělí první hodinu čtení, psaní, matematiku, potom mám člověk a svět, potom už nic nemám, tak to tady jenom vypnu a nechám si tam jenom ty předměty, které mám. Tady například můžu začínat tělocvikem, takže si to zase přehodím podle toho, jak potřebuji a tady to si vypnu. Já to možná neudělám úplně přesně, protože se tím nechci zase úplně zdržovat, abych nebyla moc dlouhá, ale je tady prostě možnost si to takhle přeházet, povypínat podle toho přesně, jak ty předměty mám. Tak. Já už si to tady jenom takhle. A udělám to třeba tak. Zmáčknu zase další, už mám vlastně rozvrh svůj hotový a přejdu sem. Tady mi to nabízí v angličtině možnost, jakým způsobem si vytvořím vlastně takzvané standardy, to znamená nějaký plán té hodiny. Nabízí se mi tady úplně minimál, jako ten základní, tady už se mi nabízí, že si můžu napsat víc možností, tady už přímo si rozepisuju aktivity. Já bych si vybrala například ten basic, ale já ho stejně budu přepisovat, protože je to v angličtině a mně se to v angličtině nelíbí. Tak a jsem vlastně... Tak a vidíte, že já tady mám... vlastně ten basic, ale já si ho můžu změnit a vytvořit si můj. Takže já si to změním, vytvořím si můj a napíšu si tady místo toho standard, si napíšu cíl hodiny. Přidám tam další kartu a vím, že na začátek bych chtěla vždycky zvolit nějakou úvodní aktivitu. Potom přichází na řadu nějaká hlavní aktivita. Další kartou bude závěr, protože musím nějak tu hodinu ukončit. A dejme tomu domácí úkol. Že budu zadávat domácí úkoly, tak si to tady můžu napsat. Já to většinou mám takto, protože je pro mě důležité si tady to zapamatovat. Já se teď jenom dívám, změnila jsem to teda, já se teď tady končím, můžu si to takhle změnit vlastně u každé oboru nebo předmětu, u každého. Ano, děkuji. A nebo si tam zaškrtnout ten My New a nemusím už nic znova vypisovat a jenom si to tady skopírovat, protože já to používám u všech předmětů. Tak. Celkem hravé a návodné. A hlavně je to tak, že to opravdu každý učitel může mít přesně tak, jak mu to vyhovuje. Někdo si tam chce zapisovat skupinové práce, mě to velice pomáhá nezapomínat na ty aktivity. Vím, že musím udělat to, že mám to pořád před sebou. Tak. Tady už vlastně mám ten svůj vytvořený rozvrh a tam už si jenom píšu cíl hodiny, když mám čtení. Pardon, tady si můžu najít, jo, ale já si to tam budu psát. Tady musím z toho vyjet. Tak. Cíl hodiny,
tady si můžu napsat vlastně název té hodiny, tak pokud se budeme pohádky, budeme číst, tak můžu číst. Vlastně. Ano, pohádky, cíl hodiny. Já nechci hledat ty standardy, jo, teď, takže si tam budu psát svoje. Já to teďkon tady nemám, ale ukážu vám potom to na svém vlastním vlastně rozvrhu. Tak, další možnosti mám tady. Myslíte, že tam se ještě výukové cíle nebo právě třeba doporučené očekávané výstupy, to všechno se tam asi dá vložit, že? Já to dělám tak, že vlastně je rozděluji si na cíle a výstupy. A pokud mám cíl hodiny a potom to má vést k nějakému výstupu, tak si vždycky píšu cíl a když tu lekci uzavírám, tak si napíšu výstup. Ale je to opravdu na každém tak je výhoda, že já tady to občas opravdu skopíruju. Mám to už přednastavené a můžu to zapsat do toho systému, který požaduje škola, to znamená třídnice. Chtěla zeptat, ano. Přesně tak. A takhle to dělám já, protože už to nemusím nikde vymýšlet, nemusím nic psát a opravdu jenom kopíruju do těch školních potřeb. Dobře, tak. Děkuju. V tom nastavení mám tady možnost editovat třídu, takže můžu zase měnit karty, můžu přidávat jakékoliv předměty, pokud mi nějaké přibědou, nebo nějaké třídy, můžu to vymazat. Já z toho zase vědu, doufám, tak tady mi to nabízí ještě možnost zase předělat si vlastně rozvrh a vlastně změnit jakékoliv nastavení, které jsem tam měla znovu. Teď se snažím z toho vyjet, možná to mám někde nevidím. A doufám, že se mi to podaří. To je vždycky trošku jinak. Je, no, já to většinou nepoužívám, takže se mi to ještě ne... Tak, teď už z toho můžu vyjet. Další možnost, Adjust Weekly, Class Order, to je zase měním vlastně... ten pořadí těch tříd a tak dále. Mm-hmm. Tak. Další možností můžu měnit, já už to nebudu otevírat znovu, ale můžu cokoliv tady změnit, editovat, můžu si změnit ten background, to znamená, můžu si vybrat místo té modré, co tady mám, třeba takovouhle barvu a mám to zase trošičku jinak. V těch nastaveních je ještě, že ten celý plán můžu úplně vymazat. Potom tady mám možnost week menu a to je asi to nejdůležitější, co bude zajímat učitele. Já můžu totiž sdílet svůj ten plan book nebo to své plánování s jakýmkoliv jiným učitelem, se kterým jsem třeba v paralelní třídě. Dokonce se můžou ty učitelé i domluvit, že si tam budou sami navzájem doplňovat, že někdo udělá to, někdo to. A velká výhoda, pokud náhodou se mi stane, že ten den chybím ve škole a někdo za mě jde suplovat, tak opravdu nemusím nic zdlouhavě vypisovat, jenom skopíruju ten link a vlastně přepošlu to a ten učitel přesně ví, co může, co má dělat a nemusím už nic jiného k tomu dodávat. Další možností jsou tyto, vlastně jak si to můžu zobrazit. Takže já mám většinou spuštěný týden, ty týdny, těch si můžu tady chodit, tady to je nový, takže ještě ne, ale anebo si můžu změnit na denní, já si rozkliknu pondělí nebo úterý a čtvrtek zrovna, a vlastně tady se mi ukáže jenom ten den. Možnost, která teda není zdarma, je možnost vytisknout kompletní týdenní plán, což by se někomu hodilo, ale zdarma můžu vytisknout ten denní. Zase vlastně by to mělo být tady v těch nějakých nastaveních. Já teď můžu se, děkuju, zeptat, jaké asi jsou ceny třeba u tisku toho týdenního plánu, máte zkušenost, kde se pohybujeme řádově?
nemám a já se podívám teda na ten svůj a můžeme to zjistit. Nebo je to otázka, třeba můžete zahájit potom i v chatu, v komentářích. A nebo to určitě, no. Já si to myslím. Tak se teď nezdržujeme. Ano. Ty ceny, já nemám potřebu si to kupovat, protože mě to opravdu v tomto provedení stačí. A dneska si myslím, že ani nikdo ty papíry moc číst nechce. Jo, takže dobře. Jenom tady v tom. A všichni rodiče už mají přístup vlastně, když se odkliknou link, tak k těm webovým stránkám, kde se jim to vlastně takhle ukáže. Dobře, tak. Děkuju. Já mám tady svůj tento týden zaznamenaný a protože já jsem třeba například ve středu nám odpadlo vyučování jako takové, ale měli jsme takzvaný well-being day, to znamená, že ty děti měly nějaké hravé aktivity, takže já jsem si zvolila tady, já si můžu zvolit, že tento den není vyučování a můžu, protože tady není školní den, a můžu napsat si sem státní svátek nebo volno, cokoliv. A tím pádem mi ten den úplně zmizí. Další věc, kterou já využívám hodně, a to je zase na to, na ten vyšší stupeň. Já mám vlastně 3 osmičky, takže já když si vytvořím ten plán tady v té jedné, tak si dám tady to copy, ono se mi to celé skopíruje a vidím, že další hodinu mám tady s druhou třídou a tady to vlastně jenom vložím. A nemusím už 3x přepisovat nebo nějak to přepisovat dál. To samé, zase na tom nižším stupni, když někdo bude mít vytvořený jeden rok, tak už ten druhý rok může jenom kopírovat opravdu ty svoje a jenom to mírně upravovat. Tady právě nám to nabízí tu možnost tisknout nebo vlastně stáhnout. Říkám, je to, tady se nám to asi i ukáže, tady přímo, já jsem si chtěla vytisknout tento plán, můžu to vytisknout nebo stáhnout. Pokud bych tam chtěla vytisknout nebo stáhnout, tam pojede, takhle by to vypadalo. Pokud bych si tam chtěla vytisknout ten týdenní plán, nepustí mě to, musela bych si tam zaplatit poplatek, který zjistím. Tak, další možností, když si chci udělat kompletní přehled, tak se podívám na měsíční můj rozvrh, anebo tady vlastně, to je taky, myslím, zrovna poplatněné. A tady vidíte i ty ceny. Takže tady to vychází na nějakých 7 dolarů měsíčně za ty rozšířené věci. Tak. Tady mi to, tady když se podívám, tak jsou všechny moje hlavní témata té výuky, které já mám konkrétně v této třídě. Můžu si to zkontrolovat, co jsme probrali, kde jsme, co potřebuju ještě zopakovat. Já většinou používám toto. Pokud chci sdílet, protože já sdílím se svojí kolegyní tento plán, tak vlastně můžu to sdílet jenom s někým, anebo úplně z toho udělat vlastně public link, který si skopíruji, ten je tady. A ten, když jednou dám někam, tak už kdokoliv se může podívat do mého plánu a může si taky přecházet mezi týdny, stejně jako to mám já, a uvidí všechno. Mm-hmm. A nebo? Jani, mm-hmm. Můžu se zeptat, prosím, jakou máte zkušenost s tím, že sdílíte své plány, své rozvrhy právě třeba s rodiči? Je to jenom pozitivní? Je, protože já jako si myslím, že ty přípravy mám poměrně poctivé. A hlavně ty rodiče, a obzvlášť teď teda v té online výuce, já si nemyslím, že bych to úplně využila. I když já jsem byla zvyklá sdílet svoje plány a ty rodiče přesně ví, co děti dělali, co budou dělat a nemám s tím negativní zkušenost. Dobře. Pokud by něčemu nerozuměli, tak se asi předpokládám zeptají. Výhodou, kterou teď ukážu, je, že já si do každé té aktivity, kterou si vymyslím a ke které mám nějaký pracovní list, tak všechno si vlastně sem vkládám těmito odkazy. Tady můžu připojit jakýkoliv soubor, můžu sem dát odkaz na nějakou stránku, nějaký koment, můžu i změnit barvu, vymazat a tak dále. Když se podívám třeba například na toto,
tak já jsem si tady vlastně do úvodní přípravy vyrobila tento materiál a rovnou z této stránky si ho můžu vytisknout, teda vyhledat. Nemusím ho hledat někde v Google dokumentech, ale všechno mám tady v tom plánu, všechno se mi to otevře, tady vidíte, že těch plánů mám víc. Čeho jsem si všimla, co doporučuji dělat trošičku jinak, všechno funguje naprosto bezvadně, když tam vložím Wordový materiál, Excel, PowerPoint, tak všechno jde velice dobře spustit. Jediné, co, s čím mám problém, jsou videa na YouTube, které když si tam dám, tak, no, tak se mi to prostě objeví v tomto formátu. Takže já jsem si zvykla, že já to mám jenom jako doplňující, protože já to mám všechno v tom Wiser Me. Ale kdybych to chtěla mít jako opravdu výchozí materiál, tak si tam radši skopíruju ten link, abych tam měla jenom ten link. Tak, já myslím si, že jsem řekla takové ty základní věce. Je to opravdu velice jednoduché. A pokud by, myslím si, že je to aplikace vhodná i kompletně pro celou školu, pokud by i ředitelé chtěli sdílet a mít přehled o tom, co který učitel učí, jaké má materiály, tak vlastně může mít vstup do těch jejich plánů a může to mít všechno zorganizované a vlastně ten systém potom velice bezvadně funguje. Já jsem se právě chtěla zeptat na to, jaká je role ředitele, nebo jak by ten plán mohl uchopit, ale je mi to asi celkem jasné, i když ideální je to sdílení mezi kolegy, nebo ano, právě to suplování, jak se říká, ano, ty zástupy, či případně ty další možnosti vkládání a podobně. Vlastně jednoduchý přehled, ať už týdenní, denní nebo měsíční. Janí, možná poprosím, abyste ukončila sdílení obrazovky, abychom na sebe zase krátce viděli. A teď vám ještě lépe mohu říci, že obdivuji, kolik platform využíváte a nakolik ale efektivně se mi zdá, protože je jasné, co a pro jaký účel využijete, a teď jste zmínila třeba i ten Wiser, takže velmi inspirativní. Já osobně si neumím představit, jestli bych toho byla schopná, ale to asi není teď na pořadu tohoto webináře. Takže ještě jednou za mě určitě obdiv a poprosím o nějaké stručné shrnutí. Jsme v červnu, i toto můžeme brát jako inspiraci pro výuku prezenční, doufejme prezenční výuku v příštím roce, je to tak? Ano, tady to se dá použít vlastně opravdu jako zásadní nebo výchozí stránka pro plánování, pro přehled. Myslím si, že je to velice dobrá stránka. Mně osobně se to líbí, já jsem člověk, který potřebuje mít řád, který potřebuje mít přehled o tom, co dělá. Taky jsem člověk, který dost zapomíná a mám problém s organizací. To je důvod, proč používám tyhle ty aplikace. A mně díky těmto nástrojům se nestává, že bych něco zapomněla, což se mi stávalo předtím. Že jsem něco zapomněla zařadit a potom mi to bylo líto, tak tady toho se držím a někdo třeba není takový technokrat jako já, ale já to tak mám. Určitě zajímavé a přeji vám krásné odpoledne, až tedy budete u konce s diskuzí a s komentáři třeba mimo počítač, mimo aplikace, a přeji krásné odpoledne i vám, díky předem za dotazy a ještě několikrát se uvidíme, takže krásné odpoledne. Děkuji, krásné odpoledne.